Auta holky se nepůjčujou, ale my si prostě dneska auta půjčíme. Vymrk! Teď chcípneš ty k***o. Kámo! To zařazení je pak porno. Tak tohle auto je úplně k hovnu, kámo. Čus, vítáme tě u nového videa. Čau, Ivne. Zdar po druhý. A dneska, protože ty jsi skoupil nové auto. Jakoby, ano. A já mám taky nové auto. A my jsme se rozhodli, že auta holky se nepůjčujou, ale my si prostě dneska auta půjčíme. A já vůbec po tobě dneska nechci, kámo, aby si studoval na internetu, jaký to má rozvorkol, jaký to má výkon, jaký to má objem. Já chci, do toho sedneš, dáš si tady takovou naši oblíbenou trasu a řekneš prostě svoje dojmy, svoje pocity a co si o tom vlastně myslíš. To je hybrid a má to prostě zrychlení. Ale kámo, to je hybrid. Já jsem se zapřísáhl, že do auta, který je jakkoliv napojený na elektriku, nebo cokoliv má společného, jsem, že do toho nesednu. Kámo, já tě chápu, ale já jsem ti to vysvětloval. Tohle je hybrid, ale není to hybrid. Hrál jsi Need for Speed Underground. A bavilo tě, jak jsi vždycky nabíjel ten nos tam. Jasně, samozřejmě. Tak, to je, tohle je vlastně de facto to samé, protože ten... Ta elektřina na ní nedojedeš de facto nikam. Je to třeba... Vymyslel jsem jako hezky, jak si to obhájit. Ale je to tak, proto jsem do toho šel. Protože já jsem taky vždycky chtěl C63 V8 biturbo. A říkal jsem si, hej, nová technologie, zkusím, jak to funguje. A ono to fakt funguje skvěle, jsem to viděl. Jako, jízdní vlastnosti byly docela fajn. Nelíbí se mi, že to nemá žádný zvuk, téměř. Že to tam hraje z repráčku, jak z Evropy 2, vlastně ti tam hraje motor, něčeho. To je takový jakoby nebenefit. Hrozně se těším, až nastart ten tvé auto. A je to dvojlitr teda? Je to dvojlitr a je to rozložené, kámo, což je kouzelné. Nebude to potřebovat jakoby dobít nějak během jízdy, ne? Jako nechcípne mi to třeba tady za rohem nebo tak. Můžu dobít tebe, jestli si. Já jsem to třeba ještě nikdy neměl na elektřině zapojené. Ne? Protože tam je technologie, a teď jako rally, je tam technologie z Formule 1 a to, tak jak rychle to vybiješ, tak rychle to nabiješ zpátky. Z Formule 1, jo. To není žvást? Ne, to není žvást. Je to jakoby využitá fakt technologie z Formule 1 a ta elektřina je fakt vyloženě na ty kickdowny a na to, aby si užil jakoby ty newtony, protože to má 1020 newtonů, což je jako masakr. Ty jsi včera ještě zmínil jednu věc, že to má zrychlení stejný jako Lambo. Rychlejší. Ne. O 0,2. Ale proto se to jmenuje Lambo Killer, ale já nevím zatím, jestli to tak je. Já musím sehnat kluky s Lambem, se stokovým klasickým a mělo by to jakoby dát na launch control. Ale dneska to nejsme jenom kvůli tomuhle autu, jsme to i kvůli tomuhle. Co jsi to koupil? Je to BMW 2016, je to původně základní verze, takže není to competition, je to klasická 317 kW okay. verze. A majitel, který si to pořídil, tak to hned od začátku, vlastně od prvního kilometru, to jezdí s nějakou řídící jednotkou AC Schnitzer, okay. která to zvyšuje vlastně na vlastně stage one, se tomu říká podle mě. Okay. To mi psali lidi do komentářů. Vlastně já v tom nejsem takový přeborník, ale má to 510 HP na zadku. A je to bestie, no. OK. A ty jsi, ale když jsem byl u tebe v podcastu, ty jsi nechtěl vůbec takové auto. Ne, nechtěl. Kde se stal takový ten switch toho, že, protože ty jsi chtěl úplně diametrálně rozdílné auto. Ano, mám to vyslovovat, co jsem chtěl. To záleží na tobě, já jsem to nechtěl říkat. No, chtěl jsem Hellcat, protože mi to nějak přišlo, že ty muscle cary prostě tak nějak ke mně patří, ale pak můj účetní mě docela jako furt do mě hůčel něco s bávama, on sám má bávo, ale má klasický jakoby dieseláka, protože jezdí dlouhý trati a tohle má nějaký Grand Coupé, a teda Grand Coupé má GTčko a tak nějak jsem si říkal, jako, tak nějak to do mě prostě jako nahučel ty myšlenky a já jsem začal koukat po M2-kách. Ale M2-ka mi přišla jako taková hračička, že mi to přijde prostě jako takový auto pro ženský spíš, ale tím nechci nikoho urazit, prostě mi to tak přijde. Mm-hmm. Tak jsme začali koukat po M4-kách a objevila se tady ta zelená v Olomouci a já nesnáším zelenou barvu a říkal jsem si, to je zákon schválnosti, kámo, to tak je. Tohle mě prostě baví, to má něco do sebe. A viděl jsem to v pátek a v pondělí ráno jsme proto jeli. Ale co mě třeba strašně baví, to je obrovský benefit a to říkám vlastně poprvé, protože jsem ještě to nenatočil video o tom, jak to už používám díl. A je strašně super, že ty jedeš prostě se projet, máš čtyřkolku, takže to krásně funguje, prostě jedeš si fakt stopu. Když se objeví nějaký placek, kde si chceš třeba sklouznout, tak ty vlastně jakoby cvakneš po pedále, po pádlech, přepne se ti drift mod, kámo, máš ultimátní drift auto, prostě měří to, kámo, drift, měří to prostě všecko. Máš to nové údaje, takže to měří, jak dlouho si jel driftem, jak rychle si jel a všecko. Má to brutálně našlapanou telemetrii, ukazuje to je úplně jakýkoliv údaj prostě potřebuješ. A je to prostě moderní auto s moderní technologií. Takže jsem zvědav, co na to řekneš a co já řeknu na tohle, protože já jsem v M4 nikdy nejel. Ne? To bude moje, jenom v tomhle jsem měl třeba, přímo v tomhle kusu jsem měl třeba 4 kilometry, jenom jsem se svezl. To je náhoda vlastně, že jsi jel přímo v tomhletom kusu, že jsme došli k tomu, že svět je malý a že jsi měl možnost už to řídit. Ale neměl jsem možnost si jakoby otestovat to auto v zatáčkách, akceleraci, brzdění, nic z toho jsem neměl šanci.
a jsem na to strašně zvědavý, protože si myslím, že tohle je přímá konkurence klasické C63 v kupečku. Jo, jo, jo. Takže dáme si teďka každý separátně si dáme ten okruh. Jiřík pojede s tebou, aby ti navigoval. Vyzkouší si tam všechno. Je tam zrychlení na dálnici, jsou tam malé serpentiny, jsou tam větší zatáčky, takže vyzkouší si úplně všechno a myslím si, budeš schopný objektivně potom zhodnotit to auto. No dobře. Takže jdem na to? Jdem na to. Kamo, jeď opatrně. Ty tež, jo? Je to trošku jako zběsilejší podle mě, než ta tvoje rakev na elektřinu, takže... To si nemyslím, ale kdyby si potřeba, můžeš to dobít. Dobře, děkuju, beru si zpět svůj kabel. Jirka má powerbanku, takže kdyby něco... To jsem tak... rád, nerad bych tady někde v Beskydech uvíznul, někde v horách, víš, že... Ty se mi musí dělat prdel, protože mám hybrid, který vlastně hybrid není. Ale já usoudím, jestli je to hybrid nebo ne, jestli to je ještě worthy car. Jako do dnešního rána si vlastně nevěděl, že to je hybrid. Je pravda, nebudu vás. Ještě bychom mohli, než pojedeme ukázat motory. Ale chápu, no, v Merglu to prostě dělají tak, aby to vypadalo hezky, bávu se to dělá tak, aby to fungovalo. Ne, tak samozřejmě tady je ta ikonická rozpěra, kterou všichni milujeme. Já nevím, servisovaně, nevíš, jestli s tím motorem někdy něco bylo, nebo jestli všechno bylo tak, jak má? Hele, historicky s tím nebylo vůbec nic, je to vlastně jako skoro voňavka. Okay. Jsou k tomu historicky jako papíry, všechny, a jediný co, tak to chytlo nějakou kunu do nárazníku, to se vyřešilo, nárazník se vyměnil. A kundu na zadních sedačkách. A pár kund na zadních sedačkách. Já jsem zvědav upřímně, a to je samozřejmě spekulace všech lidí. Na tom děláš chyby? Na téhle hrazdě? Na to si věším trenky. Já jsem sám zvědavý, protože samozřejmě vede se spousta spekulací, jestli to vydrží, nevydrží, ale já jsem měl v CLAčku vlastně taky 2 litra. Aha. A nikdy se neměl problém. Musím zaklepat, že bez problému všecko vždycky. Strašně se mi líbí ten point, že to je fakt skládané ručně, kámo, a že ten člověk, co to skládal, je fakt tady. A mega se mi líbí to, že zase to byla věc, která mě jako nakopla, tak je tu vlastně jakoby Garrett turbo, které je roztáčené nejenom standardním způsobem, ale i elektřinou. Aha. Takže ta turbodíra tam vlastně není. A mimochodem, pokud jsem to včera změřil správně, tak tvoje auto je jenom asi o 20 cm delší než to moje. Nejenom auto. Jinak teda 510 koní versus kolik? 700 s baterkou. 500 to má bez baterky. OK. Jakoby, co mě štve, a to musím uznat, že prostě se mi nelíbí, nastartuj. Ještě jednou? To už jsi nastartoval. To už je nastartovaný, jo? To mi chybí, že jakoby tím, že je to AMGčko, tak mě vlastně trošičku jako štve, že hej kámo, sedl si prostě do 700 koněvého auta, neprobubla to. Tady si přepínáš manuál, automat. Jiřík to když tak zná, že on ti všecko ukáže. Takže můžeš jet? Potřebuješ ty nějakou instrukci? Inženýři v BMW. Abych se cítil důležitý? Inženýři v BMW ještě nejsou tak daleko, takže já to si myslím, že zvládnu. No dobrá, na volantu máš M1, M2, M1 je full sport, M2 je full comfort. Nic víc nepotřebuješ. OK. Kdyby jsi si chtěl zapnout drift mod? Nebudu. Nebudeš? Já se chci projet a projet. Jako ta dvojka je hrozná, Laky říkal, že se to jako nějak učí kvality, asi nějaká vole Nobel technologie pro prezidenty, ale ta dvojka je teda hrozná, to je když to tam hrobník přehodí vole lopatou, ten kvalt prostě. Já, jako by mě nebaví to digitálno, jo, je to všude všechno už je digitální, není to žádný analog a ty budíky prostě v bávu, který jsou ještě klasický, analogový, tak to má něco do sebe. Ale kámo, tady to... OK, příjemný, ale ta reakce toho pedálu je teda o dost jako jinde oproti bávu, že v bávu se šlápnu takhle, a jede to hned, tady cítím, jak kdyby to nejelo první centimetr, že fakt musím se šlápnout. Ale to jako nutně nemusí znamenat, že je to takové sport plus. Jo. Okay. Mega mě už teď baví ten obrovský nádech na té kapotě. Co mě nebaví, tak je to, že mě štve, že v dnešní době ty novější auta, byť tohle je 2016, tak prostě ten lak je hrozný pomeranč, já to nechápu. Furt musíme brát, že to je auto z roku 2016, není to 2023 jako C-čko samozřejmě, ale líbí se mi už ta čistota toho interiéru. To je super, líbí se mi, že to je head-up display a v tom komfortním modu je to fakt komfortní. Či tady máme takovou jako dost hrobolatou cestu, je to v pohodě. Čekal jsem, že to bude mnohem tvrdší i v tom komfortním modu. Co se mi u tohle modelu mega líbí, tak je ta specka s tím karbonem, to tomu dodalo úplně strašný vibe. Je v interiéru, je na těch nádechách, je na tom křídle vzadu a vypadá to úplně skvěle.
No. Nelíbí se mi, že ten interiér je víc otevřený. Já mám rád, když se sednete a zavřete se v tom autě, jakoby v tom interiéru. To mě baví v tom C-čku třeba, protože tam si sednete, zapadnete tam úplně mezi tu ohromnou palubovku a užíváte si to, jak prostě přesně ve formuli nebo v nějakém takovém kokpitu. No, tady ta odezva je lepší. Jo? Jo, jo, tady ta odezva je lepší na tom plusovém modu, nebo co to je, nebo na tom úplně nejvíc racovém. Hodně no, se to jako změnilo. Ještě tohle je plus a pak je ještě race, tak jo? Tak je race, no. OK. Ale jako jede to příjemně, jede to tak jako víc smooth než M4. Ta M4 je taková, že v tom cítíš úplně všechno. Nevím, jestli je to pod voskem nebo čím, ale tady je to takový jako máslíčko. Hele, já to nedokážu posoudit tím, jak je to smooth. A já jsem zvyklý na takovou jako větší dravost a větší jako odezvu od spodu, tak mi přijde, že je to a fakt až moc smooth to je, ty vole, nevím, jak to popsat. Co se mi na tom líbí, je, že to na ten volant dali tady tu látku, která je dost příjemnější na ruce, že se ti ani v létě podle mě z toho nebudou potit. V M-ku je ta kůže, ze který máš během 30 km prostě spocený ruce v létě, takže tohle to bych si do káry dal jako nahanet taky. Je to obrovsky příjemný, obrovsky komfortní. Ale nemůžu se zžít nějak s tím digitálem, ty vole, s těma. Sice teda koukám jako na heads-up, ale prostě kámo, tady mít, vole, iPad nějaký. No. Jo, bez prdele, jak když to tam někdo seká krumpáčem, ty kvalty. No, mě cítím, jak v tom je, bávo, trošku víc smooth mi přijde. Tohle nevím, co se teda naučilo, podle mě to je kec, že se to učí kvalty, podle mě to tam prostě hrobník, vole, vzadu, vole, kácí, jak... Takže sedí se v tom prezidentsky, to ne, že ne, je to fakt pohodlný, ty sedačky jsou rozhodně pohodlnější než v tom M-ku. Tam jsou nějaký ještě starý, ale můžeš si je jako dofouknout v bávu, že si je ufoukneš, když chceš jet z ostřejc, tak aby tě to nerozhazovalo. Tady tak... máš rovinku. No, right. Lunch nechci, chci teďka normální. Ale nevím, jestli je to ten vjem toho auta, že tu rychlost jako absorbuje dobře. Ale nepřijde mi tak zajímavý, popravdě, ty vole, jakože... Možná je to fakt jenom tím, že to auto je těžší, moutnější, ta rychlost se tak jako nevnímá, ale nepřijde mi to zase tak dravý, z nějakého důvodu. Nevím, jestli je to tím rozložením napředek na zadek, že to je čtyřkol, fakt nevím, ale... Moje předpověď, jo, můj forecast je takovej, že M-ko rozhodně rychlejší na prvních pár set metrů a věřím, že ve vysoké rychlosti tohle to asi ujede. Ale M-ko rozhodně dravější na nějaký start. Je možný, že to je fakt tím podvozkem, že to je komfortnější. Jo, jo. Můžeme to přepnout teda na ten... Zkus ještě, no. Tohle je race, jo? Tohle je race. Co mi přijde oproti C-čku, tak C-čko mi přijde mnohem víc odhlučněné. Tady je to víc surovější, co samozřejmě na sportovní jízdu je za mě benefit, že to auto jakoby víc vnímáte. Ale u C-čka se mi líbí, že to jsou prostě daily, sporták a relativně jako praktické auto. Jsou tady klasické budíky, to znamená, nejsou tu displeje, je tady ten displej středový, ale to na ten rok podle mě ještě odpovídá, že to tak bylo setupované. Ale víš co, ono prostě to kupečko je atraktivní, je to prostě stylovka. No. A nebo to mít potom, a to si myslím, že u M4 je zbytečné, myslím si, že asi kdybych měl mít jako víkendovku, tak třeba tu M2 nebo něco takového, mít to vyloženě jako nakoňovaného bubáka zavřeného v garáži a mít prostě na daily nějaké auto, které je jako v pohodě na běžné využívání a tohle si sednout a svést se. Protože já si myslím, že je super to, že když máš sportovní auto, tak není dobré si jezdit na daily. Protože když si jezdíš na daily, tak tě to omrzí nebo už víš, co od toho čekat a nemáš toho tu radost. A když budeš mít myslím si extrém, když budeš mít dieselového 2 litra na týden a v ten pátek přijdeš do té garáže, otevřeš ji a vidíš tam prostě to 500-koněvé auto a sedneš do něho, tak ti to bude dělat ten rohlík strašně dlouho, protože prostě sedneš do těch 500 koní a máš tam obrovský skok z toho 2 litra diesla. Musím říct, že si dokážu představit v tomhle jet prostě třeba jako dálkovou. Že ty sedačky jsou komfortní. Já vlastně teďka mám naspecifikované ty sportovní v Mercedesu, ty jsou OK, ale zase v CLAčku byly mega tvrdé. A byla to chyba, že si mi tam dal a už bych to nikdy neudělal. M1 je ten sportovní, že?
Zajímavé, že to neudělal žádnou změnu. V C-čku přepneš na race a okamžitě ti vyskočí otáčky a přenastaví se ti kompletně celé auto a je to vizuálně vidět, jestli to celé přenastaví. Jo. Je to rodinný auto, já to chápu, no prostě. Tohle to není, není to moc na ostrý jízdy, no prostě. Jako repráček je teda fakt vyladěný. To musím říct, že bych to asi jako nepoznal, že je to z repráčku, no. Ale teda musím říct, že když jsme včera jeli Skylinem, že jako zážitek z jízdy je diametrálně jako jiný. No. Tohle to je prostě... Ne, tak je to furt C63 SE, takže by to mělo splňovat nějaký sportovní ty a... Asi je to i splňuje z části samozřejmě, ale Mavo je v tom prostě jiný. Neříkám, že je lepší, neříkám, že je horší, je to prostě jakoby jiný zážitek, zcela upřímně. A asi mám sportovnější feeling furt z toho bába. Ale je to moc příjemný tohleto, no. Je to prostě komfortní jízda. Na tu váhu to drží fakt jako hezky, nemám proti tomu asi nic. Jako je to smooth. Tohle uznávám, že tady to je fakt smooth, ty vole. Hezky to drží, na to, že to má dvě tuny, ty pičo. No vím přesně, v kterých momentech by bávo šlo do blablabla. Jo, že už by ti to ujíždilo. I z trakcí už by to ujíždilo a tohleto neujíždí, no. Takže tohleto je asi main difference zatím, i přesto, že ta elektronika v bávu tě jako nepustí. Bávu ti to katuje výkon ve chvíli, kdy cítí, že už by si šel jako do nějakého oversteeru, tak ti to ukopne prostě výkon a tohle to drží, no. A i tak, i když ti to ukopne výkon, tak cítíš už, že tam trošičku plaveš. Tohle to funguje jinak prostě, no, takže to je příjemný. Ale budu muset, vole, pušovat víc za limit, jako no, víc se naskillit, protože to ještě nedokážu tak dobře. Jsou to hlavně moje amatérský pocity, jo, takže bych tomu nedával úplně nějakou velkou... Right. Brzda reaguje hodně od spodu, ty vole. Kámo, bávo je dravější. Jakože víc to trhá, víc to trhá. Tohle to rozhodně víc drží, ale teď jsem přesně pocítil, že tady kdybych šlápl s bávem, tak je to jiný prostě, je to fakt... Pojďme se zajímat o té duši toho auta prostě, že... Asi prostě jo, asi jo, asi jo, jo, jo. Surovější, rychlejší máš toho pocit, že prostě, asi jo, jakože v tuhle chvíli jo. Má to fakt, každý má svoje, to je asi jeden závěr, co z této mini jízdy jako dokážu vyvodit, že oboje má něco do sebe, tohle to krásně drží, zbávem bych si do těch zatáček některých jakoby netroufl. A kam teď, pánové? Feint klasický, jak Conor McGregor. O tomu se říká, pánové, feint, že vlastně dáš, jako naznačíš doprava, blinker jde doleva a nakonec stejně jdeš doprava. Já vím, že mě lidi všechno věří, takže teď říkám, je to joik. Ty mrko! Teď chcípneš, ty k***o! Je to dobrý, ty vole. Rukáv ještě klasický. To třeba cením, že tady není elektronický. Sice ho asi úplně jako nevyužiješ, ale máš tady prostě tu klasickou ručku, kterou ty vole můžeš potahat. Přepli jsme teďka do toho sportovního modu. Zkusíme vyloženě automat, jak nám to bude vyhovovat. A potom si dáme manuální mod. Mega krásně to jde za plynem. OK. Zrychlení jsem čekal trošičku větší, teda v tom jakoby sportovnějším modu. A trošičku mi vadí to držení těch sedaček. Co mě mega baví, tak když přidáte, tak fakt slyšíte, jak se ten motor roztočí a jde to k vám z toho motoru prostě sem, to je boží. Je to o dost surovější než C-čko. Cítíte všechny ty věmy, což samozřejmě
na sportovní jízdu podle mě fakt bomba. Cítíte to auto jako mnohem víc. Trošku jsem byl z toho zrychlení jako takový smutný, ale nevím jak to. Přitom jsem dal jakoby kickdown dolů na chvilku. Zkusme to potom na dálnici, uvidíme. Strašně se mi líbí, jak to agresivně přeřazuje. Trošičku mi přijde, že ten předek se mě snaží vyhodit z té zatáčky. Čekal jsem, že nám to v zatáčce jako trošičku něco dovolí a nedovolil nám to vůbec nic. Musím mu strašně moc pomáhat pro to, aby vlastně jako zatočil tam, kam já chci. Mega mě baví to řazení těma pádlama. A je strašně super to cuknutí prostě při tom, kdy vy přeřadíte. Se mi strašně líbí to přeřazení, protože to tomu dává úplně takovou skvělou energii prostě tomu autu. Co si myslíš o BMW? Dobří přátelé z Bavorska. Hovořte nyní, prosím. Ukacecky. Můžete to prosím říct ještě jednou? Ukažcecky. Omlouvám se. S tím vám teď bohužel nemohu pomoct. Tak tohle auto je úplně k hovnu, kámo. Teď řekl. Ty vole. Já dívej, tak chci jenom aktualizaci, pak to půjde. Nainstalovat aktualizaci, ukázat cecky, ty vole. Hele, já jenom chci říct, že jsme měli mít tady sraz, už jsme tady půl hodiny, laky nikde, ale já to chápu, protože M-ko je prostě láska. Nedivím se, že se šel projezd dál, než měl, takže my jedeme teďka zpátky za ním, protože nepřijel na stanovené místo a laky, já to prostě chápu, tam nemusíš nic dobíjet, žádný bezdrátový nabíjení, prostě žádná elektřina, ale prostě real surový auto, nedivím se. Tady mi asi Luky nechal nějaký uplateček, abych řekl, že to auto není tak hrozný, takže není tak hrozný. No, ty vole, možná beru zpět, co jsem říkal předtím, že by jako na vyšší rychlosti ujel. Nemyslím si. Upřímně si to nemyslím. Myslím si, že i na vysoký... Ty vole, kámo, M-ko for life. Jakože nevyměnil bych to. Teď už vím, stačila mi jedna rovinka a vím, že bych to nevyměnil. Jede to krásně to sedí. Je to těžší takový, ale... M4 for life, jakože určitě. A stačila mi fakt teďka ta jedna rovinka, ty vole. Ale můžu se mýlit, může to být jako nějaký dojem, ale ty vole, snad jsem v tom už jako najezdil hodně v té čtyřce, abych to dokázal porovnat. Jsem na to fakt zvědavý, jestli to dokážeme někde porovnat. Tak ty vole, čtyřka for life, ani za to nevyměnil, kámo. Hele, co samozřejmě, jak se v bavu nedívám na střechu, protože ji mám samozřejmě plnou, tak tady jsem si až teď všiml, že tady stačí takhle pohladit klitoris. Pohladíš klitoris, odjede ti střecha a to je samozřejmě sen. To je samozřejmě sen, tohle to je skvělý, ježišmarja, to kdybych měl na bávu, tak to by bylo asi úplný maximum, co bych si jako mohl přát, no. Vedni si sedačku, co nevíš. Šlo by to, kámo. Nebo bych si dal pod sedák a jezdil vlastně z hlavou venku, no. Já dělám si prdel, je to libový, tohleto samozřejmě, palec nahoru, bodík plus. Nevím, kolik bych dal z 10 tady tý káře, ty vole. Jako zatím, bez tý střechy třeba zcela upřímně, jako celkově chceš dávat, je? Asi celkově. Nevím, jestli to mám říkat teď, ale řeknu to zatím teď. Možná se mi to rozleží za chvilku. Teďka to je tak, jako oproti bávu je to tak na 5. Střecha tomu přidává jeden navíc, takže jako 6 z 10. Podle toho, jak to reaguje. Já nejsem na ten digitál, takže mě tohle to jakoby nebaví moc. Tady ten panel je úžasný. Jako nechci být zlej, nechci to záměrně nějak jako schazovat to auto, ale když jsem ho viděl zvenku a když mi o něm Laky psal, a řekl mi, kolik stojí, čekal bych opravdu víc od toho auta.
6,5 z 10 dám. 6,5 z 10. Možná časem změním názor, uvidíme. 6,5 z 10 moje finální verdikt. Chtěl jsem jít naopak, ale dáme si tunílek. Ať to slyšíme pěkně v tunelu. Strašně se mi fakt zdálo v těch zatáčkách, že mě to prostě hrne mě to ven. Že nedělá to úplně to, co chci. Samozřejmě je to o zvyku, ale jsou to prostě moje první pocity, které z toho mám. Zvuk to má rozhodně lepší než C-čko. Ale nejspíš je tady nějaká úprava. Tyhle, to zařazení je fakt top. Mazec. Tam zařadíte, je to krásné, rychlé všecko, je to funkční, ale prostě tady tohle, jak to s váma cukne, tak to je mazec. Ah, 10 z 10. Top. Máme teďka zaprý furt ten režim systému, takže nám to sem tam kikne ten výkon dolů. Můžeme to zkusit vypnout úplně. Tvá, jako je to dobrý, ale... Strašně to gripuje v tom C-čku. Kdybych tohle udělal, kámo, tak letím instant bokem. Zajímavé. Myslím si, to bude dobrý. Když nám to Ivan dovolí, tak to můžeme potom jako zkusit, ale nechci mu s tím jako instantně driftovat, víš jak, a dávat tomu petardy. Toto řazení mě strašně baví. Je to mnohem lepší, jak jsem dal ten... teď je volán dokonce v komfortu. OK. Tak to mi vyhovuje úplně nejvíc. Jo, no, i když to má méně koní, tak vlastně se to tváří, že to má víc koní, protože to dělá ty cuknutí. To je úplně super. Můžu ti jenom, kluky, něco k tomu říct? Hele, já jakoby, nevím, jestli jsi to tam nechal jakoby na schvál, ale našel jsem v kaslíku peníze. Je to kvůli tomu, abych jako o tom řekl něco pozitivního? Je to jakoby úplatek? To nejsou moje peníze. Či jsou? Nejsou tvoje teda? Ne. Asi je to tvoje. Ne. Pane, vracím ti to samozřejmě, jo. Vzal jsem si jenom dvojku z toho. Já jsem to chtěl říct, že si nechal bez tak dvojku. Spíš mi řekni, co na to říkáš. Kamu, řekl jsem toho hodně jako do toho. Je dobrý, že jsi to neslyšel, že to pak uvidíte z toho videa. Ale moje overall zhodnocení, jsem maličko zklamaný, nebudu lhát, jsem maličko zklamaný. U takhle drahýho auta jsem klukům říkal, že bych čekal daleko víc. Z pohledu toho, jak by to bylo dravý a td. Je to ve videu. Uh-huh. Moje overall hodnocení je 6,5 z 10, kámo. OK. A jsem si naprosto jistý, že bych tě s bávem pojel. Jako naprosto. Jako no cap, teďka to myslím vážně, tím jak jsem si to sjel, tak jsem si jistý, že by tě čtyřka udělala. Launch control? Ne. Jakože ten start, tam to záleží na tom samozřejmě, ale kdyby jsme byli třeba rozjetý a zatroubili bychom si bez šance, jakoby, proti čtyřce. Jsem si naprosto jistý, kámo. Bez prdele jsem si naprosto jistý. To si nemyslím. Myslím, kámo, bere to hodně od spodu. To auto nevnímá to, že chceš jet. Je to hrozně dlouho čeká, než se to. No a měl jsi race? Měl jsem race mod, kámo. Bez prdele. Teďka si nedělám srandu, nechci to nějak záměrně zkazovat, ale bez prostě v rychlosti třeba v kilu, když v M-ku zmáčknu plyn úplně na podlahu ve Sport Plus, tak to hned ví, že to má jec a hned to bere a hned to pracuje. U tohohle autu to trvá jako o dost díl, než vůbec jako zaregistruje to. To je zvláštní, protože právě ten, kolik jsi měl baterky, záleží ještě, no? Kolik? Jo? To je divné, protože když dáš kickdown, tak to kámo zabere hned. Fakt to nechtělo jec, no? Z nějakého důvodu. To bude nohama. Hele, je to možný, z té zkušenosti, kterou jsem teďka nabral, fakt se snažím být upřímnej teďka, nedělám si z ničeho prdel.
trochu mě to zklamalo a myslím si, že tohle to je daleko, daleko dravější, kámo, z nějakého důvodu. Pocitově teda, fakt to může být pocit, to subjektivní jako pocit. Pojďme klidně natočit příště vyloženě jako dragy a tady tyhle věci na nějakém prostranství a klidně pronajmu letiště na to. Ale pojďme si to fakt nechat do dalšího videa, nemyslím si, že jsme schopni to tady otestovat jako kvalitně nikdy. Já zařídím letiště, zajdem si na výlet do Luhačovic, tam je letiště, kámo, zavřem si ho a můžeme to zkusit tam. Dobře, tak dáme do příště nějakou jako i sázečku. No okej, okay. Pište mi do komentáře, co si myslíte. Já fakt z toho, co jsem jel, kámo, tím, jak mám jakoby ty situace už jako zarytý v paměti, že teďka, když šlápnu, tak to jede, tak tady jsem šlápnul a nejelo prostě. Já si myslím, že je to tím, že to je moc sterilní. Tohle je, kámo, že to je surovější tady to auto. No, protože tady, já jsem to říkal ve videu, že jo, tady vnímáš všechno v tom autě. A má to takový ten sportovní vibe, ale jo. Tady si kámo zavřený prostě jo. odhlučněné věci, jo. Jede to jak kripl, ale vlastně to nevnímáš. Jako takhle, jede to kámo krásně, drží to krásně, v těch, dovolím si s tím daleko víc do těch zatáček, i přes elektronickou trakci bych si to třeba tady nedovolil, takže jako za tohle to mega. Já jsem na ní měl nervy, já jsem to všechno vypl, kámo. Jo, si bez toho? Celou dobu, to se nedá, s tím se nedá jezdit. Samozřejmě do toho vstupují i ty řidičský skills, ale já si myslím, že tohle stejně bude rychlejší. Ale je to tím, že tam je ten pocit. Já jsem to říkal, celou dobu jsem říkal, že to může být subjektivní vzhledem jako k váze a k tomu, jak to auto prostě je jako kompaktní, jo. Jakože. Kamo, já jsem měl non-stop, já jsem řadil pádlama. Mě úplně bavilo to. Okay. Úplně, jakože sportovně to hodnotím skvěle. A tohle si myslím, že je přesně takové to, že má to 30% od každého. Jakoby je to jasný. Funkční, je to komfortní, je to praktické. Víš, že tohle není praktické, prostě tohle je přesně pro 25-35 kluka, co má jenom holku, okay. Jde se projet na výlet, chce mít pěkný zvuk, má nepraktické auto, protože do něho dáš úplně hovno. A tady máš zase už jakoby 35-45, máš už prostě třeba okay, rodinu, chceš prostě praktické auto, jedeš s tím na schůzky a tak. Myslím si, že, možná říkám blbost, myslím si ale, že to nedáš, ani z 0 na 100, ani ze 100 na X, že to prostě nemá šanci. Ale nemá je to, šanci, až já takhle. Já si to myslím. Tyva, já jsem fakt zvědavý, kámo, jsem fakt zvědavý, protože... A já si myslím, že to je jenom o té sterilitě, protože tohle je může to, skurveně sterilní. Může to tady máš být. Výfuky, kámo, jo. To prostě... Slyšíš ten motor, slyšíš to a tady neslyšíš nic. Já se hrozně těším na ty tvoje pocity z toho auta, jakože až to uvidím v tom videu, že jako jaký to bude. Já jsem z toho byl překvapený. Tohle funguje až ve hodně vyšších otáčkách, jsem zjistil. Co mě sralo trošičku, myslel jsem si, když si zapnu všechno na sport, co jsem tady zvyklý, řízení mi úplně sedí jak svině. Tady, kámo, když jsem dal to Sport Plus, nebo co to bylo, tak, kámo, absolutně se nebyl schopný to řídit, to auto. Vadilo mi to hrozně. Že moc tuhý. Jo. Moc. Fakt, jo. Dal jsem si sport, říkám si, bude to lepší, a nakonec jsem se nejlíp prodal, když jsem tam měl komfortní řízení. No, kámo, já ti to řeknu proč, protože jsi zvyklý z tohohle. Tohle se dá řídit takhle. A mně zase bylo nekomfortní, že to je až moc volný, jakože. Je to hodně asi o zvyku. Jo, určitě. Druhá věc, co mi vadilo, ty sedačky se nedají přifukovat asi, že? Daj, je tam tlačítko. Okay. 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 Hrozně jsem v tom klouzal, musel jsem si trošku pomáhat nohama, když jsem jel do zatáček. To mi vadilo, ale pokud tady dofouknout, OK, myslím si, že to bude fajn. To kolo jsem ti nepodřel. Já vím, to jsem retard já. Ale potom, když jsem už potom si dal ten volant na to měkké a už jsem to fakt jenom hodně jsem to točil do těch otáček a byl jsem v tom vyšším sféru těch otáček, tak mi to přišlo lepší, ale ze začátku já jsem s tím bojoval jak svině, že? Já úplně do prdele, mě to auto chce prostě vyhodit z cesty. Úplně jsem jenom cítil, prostě jsem měl do zatáčky a chtěl jsem jít tady a mě to jakoby tahalo sem. Furt. Okay. Ale zase je to o zvyku, bylo to první kolečko v životě a pak jsem tomu trošičku přišel na kloub. Nechápu, jestli s tím driftuješ, protože kámo jsem všecko vypl a gripuje to jak dement. Tohle, kámo, fakt je to hodně o zvyku asi. Tohle, kdyby si zapl drift mod, tak zmačkneš kámo plyn a letíš bokem. Tady, no já mám pocit u tohohle. Tady jsem udělal to samé, říkám, OK, tady je placeček, udělám si power slide. Kámo, udělal jsem to samé, co tady, nic. A já úplně, co to je? Měl jsi určitě vyplout tu trakci? Měl jsem všecko vyple. Až jsem tomu jakoby hodně založil. Tak tomu nerozumím, kámo. Tomu hodně založil, tak to začalo trošičku víc. Ale brutálně mi ty systémy sedaly, já jsem je všechny povypínal, já jsem celou bez toho. To se nedá s tím řídit. No, ale bylo to strašně příjemné, když jsem se rozjížděl, trošičku mi to jako se protočilo ty kola, tak vlastně bylo to řiditelné. Jo? Bylo to vlastně v důsledku to bylo jako strašně hodné auto. Jako ukočíruješ to, má to to, že ti to jako... A myslím si, že když bych se s tím naučil jezdit, tak se s tím jde lítat neskutečné palby. Kdybych to dostal do ruky, tak se s tím podle mě dá lítat jako neskutečné. Finální hodnocení v bodech?
Říkám si, jestli 7,5, ale možná asi jako 8. Fakt? Jo, jako hlavně za ty penízky, co jsi říkal ty. Jo. Já nevím, kolik to stojí tabulkově nové. Přes 2, podle mě. Přes 2. Jo, jo, no. Určitě přes 2. Bez daně. Tak jako mě to baví, mě to baví. Mě to baví. Líbilo se mi, že tam jsou ještě klasické staré budíky. To hej kámo, já na tohle mluvím. No, jo, jo. A tady prostě. A do toho ten výfuk vzadu, ten bude podle mě dělaný, ale ten si myslím, že není jako štok. Mě to překvapilo fajn. Na víkendovka, nebo když jsi mladý člověk, nemáš závazky, nemáš rodinu, nepotřebuješ v tom vozit ty vole věci, tak za mě je to super auto. Doufám, že ti to pořadě naklepe prdel potom na tom zrychlení. Ale je to divné to, co říkáš s tím, že jsi šlápl a nejelo to. Protože pokud jsi měl režim race a měl jsi nabitou baterku naplno, tak je to právě o tom, že ty dáš ten kickdown, tu baterku to jakoby vypušuje a okamžitě to dává ten kickdown a jede to hned. Takže je to zvláštní. Jestli jsi tam nedal nějaký omezovač před jízdou, tak jsem tomu se snažil dát. A nevím, no, tak uvidíme. Uvidíme. Pokud chcete ten drag race a porovnání na nějakém uzavřeném prostoru, fakt bych to rád udělal, bude to hustý. Pronajmeme letiště, dáme drag race, dáme zrychlení z X na X a vezmeme si gumy do náhrady. Protože tam se dá driftovat. Tak jo, see ya příště. Mějte se hezky a zatím čau.